Takže ahoj, zdravíme čtenáře ESC Arény. Takže ahoj, we are Domi. Hi, we are Domi. Čus. Ahoj, čus. Jak se těšíte, jak se těšíš na čtvrteční semifinále? Tak já to teda řeknu za mě i za kluky. Moc se těšíme, protože jsme měli skvělou první, ale hlavně druhou zkoušku, že jo, potom co jsme dali jako všechny naše poznámky a tak. Samozřejmě zavíráme semifinále, takže to znamená, že to musíme jako, musí to být prostě jako dobrá show, aby právě jako, aby jsme vlastně dostali hlasy od lidí, co třeba se už rozhodli pro někoho jiného, jako ten, kdo třeba jako zpívá víc jako ze začátku, ale přijde nám, že tematicky to dává smysl, lights off, konec show a snad to nějak dobře dopadne. Super, ty jsi naznačila ty zkoušky. Mm-hmm. Kdo všechno vlastně za tou vaší performance stojí? Takže máme našeho Head of Delegation, to je Krištof Šámal, který už myslím, že pracuje v této pozici už, já řeknu 5 let, ale nech se to říká špatně, tak nějak přibližně 5 let, je to tak, no. Dále tam máme režiséra Vítka Bělohradskýho, který vlastně byl i režisér v našem finále, jako českým finále, takže už jsem ho potkala, než jsem s ním vlastně úplně začala pracovat na tady tom projektu. A potom jsme měli Zizu, což je choreografka skvělá, Zuzka Veselá se jmenuje. Tak ta vlastně mě naučila tak nějak trošku lépe použít moje tělo na stage a i klukům. Samozřejmě staging Matyáš Vorda, bez něj bychom neměli tady tu úžasnou show, kterou vidíte, nebo kterou jste trošku viděli. V tom nějakých 30 vteřin se ukázalo. Who else did I miss out? Choreography, head of delegation, staging. Kostýmy, ježíš, samozřejmě, kostýmy. Mm-hmm. Jan Černý, který je mladší designer v Čechách, určitě jeho v Čechách znáte, si myslím. A právě jsme měli i jeho oblečení na turquoise carpet, nebo jak vy třeba znáte red carpet, ale bylo to prostě terkysový. No, a Vítek? Vítek, už jsem řekla, I've said. A samozřejmě, Achmad, samozřejmě náš head of press. Hi. A samozřejmě taky jsou další lidi, jako naše produkční, Cyril, asistent produkčního Michal, a taky Nico? Lidi, kteří třeba jako to... Martinka, of course, ale... Of course. ale to jsou taky nějaký lidi, kteří nemohli dorazit. Ale vlastně jsou to lidi, s kterými komunikujeme, a bez nich bychom nemohli toho všechno dát dohromady. Zítra vás čekají jury show. Je něco, co ještě po těch druhých zkouškách jste předělali nebo pilujete do poslední chvíle? Jasně, tak ono jako vždycky se to dá zlepšovat pořád, takže my jsme dali nějaké poznámky po druhé zkoušce, ale celkově jsme jako s tím fakt byli spokojeni, už to jenom jakoby jsou jenom jako malé změny a to by právě to mělo ještě jako víc vyzdvihnout jako tu celou show. Protože samozřejmě vy jste jenom viděli nějakých 30 diváci, vteřin, my jsme to viděli a samozřejmě všichni chtějí ukázat to dobrý, že jo, ale nějaký jako třeba specifický nějaký specifický jako kamery, které chceme využít, třeba jako nevyužili, ale jinak jako myslím si, že z 90% to tam tak nějak jako bylo v té druhé zkoušce a teď už jenom to zlepšit. A nejenom jako, nejenom kamery, ale taky i my, že jo, není to jako, že my jsme perfektní, tak už je takhle nebylo, ještě musíme jako vylepšit to, co ještě my chceme. Česko se docela značně po druhých zkouškách vyhouplo u sázkových kanceláří. Ano, to vnímáte tohle, nebo platí to na vás, nebo pociťujete něco? Tak my jsme se bavili s lidma, co už byli v Eurovizi, nejenom jako z českých lidí, nebo jako českých reprezentantů, ale taky i jako z jiných států. A vždycky nám jako všichni řekli, jako hele, fakt nekoukejte na ty sázky. Samozřejmě to něco znamená, ale taky to může být úplně jinak, když prostě se vystoupíš, jo. Cokoliv se může stát. Ale kluci mají hodně rádi fotbal, takže sázky je baví. So I was just saying that we're looking at the odds. Ale prostě jenom nechceme, aby se nám to moc zasilo do hlavy, jako z obou stran, jako aby jsme neměli třeba moc vysoký ego, anebo zase, aby nás to nějak jako strhlo. Samozřejmě to je fajn vidět, že se to líbilo, obzvlášť jako novinářům, že jo, protože ty to všichni jako komentovali, takže mám jako radost z toho, že se to líbí a teď to musíme, tak stejně udělat se ve finále, takže tak, no.
tvůj tatínek vlastně tady za námi, za tebou v hale vyhrál medaili olympijskou v roce 2006. Mm-hmm. Vidíš v tom nějaký osud nebo něco takového a je něco, co ti třeba tatínek poradil? Já jsem to nevěděl. Asi nějak jako pár měsíců zpátky někdo se mě právě na tady to ptal a já jo, aha, nice, tati. Takže já jsem nějak jako, nějak mi to jako nedošlo. Ale ano, samozřejmě, vím, že tady vyhrál a ale už je to dlouho, tak možná tady ponechal nějakou dobrou energii, ale jako Eurovize je úplně jiná energie, já si myslím, že tady je celkově, to je strašně jako pozitivní, jako celkově, já jsem strašně ráda za to, jaký lidi jako jsou tenhle rok v Eurovizi, protože vždycky má, jako vidíš to z filmu, jakože nějaký jako lidi jsou jako extrémní divy, anebo jsou třeba ti to nepřejou, ale tady fakt ten kolektiv je strašně jako milý tenhle rok, takže, no a jinak s tátou jsem samozřejmě mluvila, ale jako je to úplně jako jiný obor toho, co dělám, takže on mi může maximálně říct, jako že jako je prostě jako za mě rád a že mě podporuje a tak, ale no, vlastně jako mě nemůže úplně jako říct, jako použij svoje kolena takhle, když pojedeš, nebo jako víš se, jako, že on to vlastně nedává. Není to úplně jako stejná věc, ale samozřejmě podporuji jako celá moje rodina. Jsou nějaký písničky, které vám vlezly do hlavy až tady v Turíně? Maybe a question for all of you. Oh yeah, okay. Is there any song that you got really... Did that dog just eat shit? Sorry. Is there a message? Is there a song that specifically got into our heads from the time of being intern? Because we went to the pre-parties. Yeah. So I would we've say already... it changes a lot. We obviously, I can't remember the last time I listened to music that wasn't from Eurovision. Yeah. And yeah, it changes all the time when we hang out with some of the artists. Obviously, some of the songs just get stuck in our mind for a few days. But yeah, I think most of them have been through our time of being stuck in our head for a while. But if there's one, I would say I don't know. Because we're in Italy, and the boys were not at the pre-parties. I think we've been singing pretty often the Italian song. Mm-hmm. Yeah. And today, before we started this, we were singing Esteem from Netherlands. So it's just changing. Exactly. It's beautiful. It's beautiful. When I sing it, it sounds really bad, but it is actually really, really beautiful. And we just saw her. And of course, we got Greece. We got the Norwegian wolfies. Oh, the wolf. And there is so many. We can't just name everyone. Every day is different. It's hard to say. Yeah. There are so many good artists, and it's a shame that everyone won't go through because. Yeah, I want everyone. Firstly, because the songs are so good, and also there's so good people. I feel like everyone, I don't know how it usually is, but everyone this year is so nice and we made so many good friends here, so yeah, we want everyone in the final. Mm. And us as well. Of course, of course. A moje poslední otázka a jedna z nejoblíbenějších mých otázek. Mm-hmm. Kde vidíš úspěch, nebo hranici mezi úspěchem a neúspěchem tady na Eurovizi v Turíně za We Are Dumb? Jo, tak já už si myslím, že to je docela úspěch jenom jako v tom, že vlastně my jsme chtěli do Eurovize, aby jsme mohli reach out, aby jsme se právě, aby nás mohli poslouchat lidi víc mezinárodně a to už se jako stalo, takže teď budeme moc rádi, když se dostaneme do finále, protože bychom chtěli být takový redemption z minulýho roku, ale jako já si myslím, že už to je taková jako výhra, že jsme vůbec tady jako kapela, co hrajeme spolu už 5 let, kdybychom se nepotkali v Anglii, tak by se nikdy nestalo, kdyby vlastně my jsme se přesílali do Čech kvůli covidu, a protože se ještě jako všude hrálo. A potom jsme přijeli do Čech a všichni jsme dostali covid a stejně jsme byli v lockdownu takový jako další rok a pořád jakoby jedeme dál a dál, takže já mám jakoby z nás radost, že to všechno jako zvládáme jako fyzicky a mentálně a snad to já si myslím, že se to ukáže na stage a hlavně chceme být co nejvíc autentický, jaký jsme vlastně, to je proč jsme jako sami na stage a hlavně jako chceme ukázat, jak jako vlastně si jako užíváme to, že jsme na stage, než aby to bylo nějaká jako, ne jako fake, ale prostě pro nás, my nejsme jakoby typ kapely, co budeme mít prostě obrovský křídla na sobě a tak jako je to spíš takový jako down to earth a autentický.
fantastický. Okay. Jako co jde z nás. Super, děkuju moc. Děkuju moc. For, can we sing the chorus with you? Just the chorus? Absolutely. And where are you now when I miss you? You're sailing around in my peripheral. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Where are you? Nice. It's too high. Where are you now? Thank you so much and good luck. Hodně štěstí. We support you a lot, so good luck. Thank you. Hezký víkend. No, hezký den. Hezký den, hezký víkend, hezký měsíc. Hezký rok. Hezký den a odpoledne a večer. Wow. Ty darebáku. Ty darebáku.